na plakátech je jako autor uveden Ben Carson. On je i tady na té knize, ale ještě je tam s ním jeden člověk, Cecil Murphy. Ten Ben Carson to je neurochirurg. Je to Američan, který se narodil, je to Černoch, a narodil se v rodině, která byla, řekněme, sociálně slabá, velmi slabá. Jeho tatínek opustil rodinu, když mu byly, já nevím, 2-3 roky. Měl ještě staršího bratra a starala se o ně jenom samotná maminka, vychovávala je, snažila se, prostě co to jde. Byli velmi chudí. A on, když začal chodit do školy, tak patřil mezi nejslabší žáky. Jo, někdy byl úplně nejhorší ze třídy, někdy to vytáhnul trošku líp, jako trošku výš, ale vždycky patřil mezi ty nejslabší žáky a byl prostě takovým outsiderem a i otloukánkem. Rasismus prožil a jiný podobný negativní věci. A on vystudoval, on se vypracoval takovým způsobem, že v dnešní době je jedním z nejlepších neurochirurgů na světě a vedl operační tým, který jako první na světě se jim podařilo oddělit siamská dvojčata srostlá hlavou. My budeme si tam číst, co třeba taky mimo jiné pomohlo tomu, že se z takového neúplně dobrého žáka, studenta stal dobrý nebo vynikající odborník, vynikající lékař, který byl schopen takovou náročnou operaci vést a operovat. A potom těch operací podobných dělal X po celém světě. Zvali si ho do Jižní Afriky, do Německa a různě po celém světě. Až do toho poletního vysvědčení maminka nikdy příliš o známkách nemluvila. Byla přesvědčena, že můj prospěch z bostonské školy signalizoval zlepšení. Ale jakmile si uvědomila, jak moc mi to v Higginsonově základní škole nejde, nedala mi pokoj ani den. Nikdy mi ale nepokládala otázky typu, proč nejsi tak chytrý jako ostatní. Věděla, že by mi tím ublížila. Navíc nechtěla, abych se srovnával se spolužáky, ale abych se snažil kvůli sobě. Mám dva inteligentní chlapce, říkávala. Dva velmi inteligentní chlapce. Dělám, co můžu, zdůrazňoval jsem. Už jsem přece přidal matice. Ale máš navíc, Benny, tvrdila maminka. Už jsi o něco polepšil. Dobrá, ale teď chci, aby se zlepšil ještě o kousek. Vezmi o mě jednou večer. A víš jak? Naučí se z paměti násobilku. Všechny ty tabulky, věkl jsem. Nedokázal jsem si představit, že bych toho měl zvládnout tolik. Víš, kolik jich je? To by mi trvalo aspoň rok. Maminka vstala a mně se zdálo, jako by o něco povyrostla. Chodil jsem do školy jenom do 13 let, ale ještě teď umím celou násobilku. Ale mami, to já nezvládnu. To víš, že zvládneš, Benny. Jenom se musíš soustředit. Naučíš se to. Až se zítra vrátím z práce, zopakuju s tebou, co ses naučil přes den. A budeme to spolu procvičovat tak dlouho, až ji budeš umět nejlíp ze třídy. Chvíli jsem ještě protestoval, ale bylo mi jasné, že s maminkou nepohnu. A rád si půjdeš teprve, až se naučíš, co máš. Bylo mi do pláče. Podívej se, kolik toho je, kňoural jsem a ukazoval na všechny ty sloupce čísel na zadní straně učebnice. Jak se mám tohle všechno naučit? Ale jako bych mluvil do zdi. Maminka semkla rty do úzké čárky a řekla ostrým tónem. Nepůjdeš si hrát ven, dokud nebudeš umět násobilku. Maminka samozřejmě ještě nebyla doma, když jsem se vracel ze školy. A mě by ani ve snu nenapadlo ji neposlechnout. Vychovala nás tak, že jsme dělali přesně to, co nám nařídila. Naučil jsem se násobilku. Tak dlouho jsem umíval ty sloupce čísel stále dokola, dokud se mi neuložily do paměti. Maminka mi pomáhala opakovat, jak slíbila. Motivovala mě neustálým zájmem a pozbuzováním. Zvládl jsem násobilku a matematika mi začala připadat docela jednoduchá. Zápětí se to projevilo i na známkách. Už jsem byl tak dobrý jako většina třídy. Nikdy nezapomenu na ten pocit, když jsem jednoho dne hlásil paní učitelce počet bodů z testu. 24. Téměř jsem křičel, když jsem opakoval, mám 24 správných odpovědí. Usmála se na mě a já jsem pochopil, jaký můj úspěch těší.
Nikdy jsem kamarádům neřekl, co se stalo doma a v čem mi pomohly brýle. A myslím, že většině z nich by to bylo stejně jedno. Něco se najednou změnilo a mě se začalo ve škole celkem líbit. Už se mi nikdo nesmál, přestali o mně mluvit jako o matematické nule. Ale maminka v opakování nepolevila. Ukázala mi, že mohu v něčem uspět. Pak zahájila další fázi programu mého osobního zdokonalování. Usmyslel si, že ze školy vyjdu s výbornými známkami. Ten cíl se mi zamlouval, ale metody jeho dosažení už méně. Mám ten dojem, že se moc dlouho díváte na televizi. Poznamenala jednou večer a vypnula přijímač uprostřed programu. My se zas tak moc nedíváme, ohradil jsem se. Snažil jsem se zdůraznit výchovnou stránku některých pořadů i to, že se na ní dívají všichni spolužáci, i ti nejchytřejší. Maminka stanovila nová pravidla a trvala na jejich dodržování. Vůbec se mi to nelíbilo, ale pak jsem pochopil, že to bylo její odhodlání dovést nás k lepším výsledkům, co změnilo můj život. Ode dneška se smíte dívat na 3 pořady týdně. Týdně? 3 pořady? Jenom? Okamžitě jsem si vybavil všechny ty skvělé programy, které neuvidím. Protestovali jsme, ale bylo nám jasné, že to maminka myslí vážně. Už se zkrátka nebudeme dívat na televizi tak dlouho, jak bychom chtěli. Maminka nám důvěřovala a my jsme toto nové rodinné pravidlo jako hodní chlapci pochopitelně respektovali. Curtisovi, který byl o něco větší rebelant než já, se sice ve škole dařilo lépe než mě. Ale ani jeho výsledky maminku úplně neuspokojovaly. Každý večer s ním mluvila o motivaci. Snažila se v něm probudit touhu uspět. Pozbuzovala jej, aby si nikdy nepřipadal už předem poražený. Potřebovali jsme nějaký vzor, úspěšného muže, s nímž bychom se mohli identifikovat. Ale nikoho jsme neznali, nebylo na koho navázat. Myslím, že Curtis, o něco starší než já, tím trpěl víc. Cesta k cíli, který si maminka vytkla, byla obtížná, ale ona se nevzdala. Díky její lásce, vůli, podpoře a také za přispění přísných rodinných pravidel se Curtis postupně uklidnil. Vyrovnal sám se sebou a začal si víc věřit. Televizní zákaz nám zajistil spoustu volného času. V maminčině hlavě se okamžitě zrodil plán, jak jej využít. Zajdete do knihovny a půjčíte si knihy. Každý týden přečtete nejméně 2. A na konci týdne mi povíte, o čem jste četli. Tak tohle už bylo trochu moc. Celé 2 knihy. Za celý život jsem nepřečetl ani jednu knihu, kromě povinné školní četby. Vůbec jsem si neokázal představit, že bych stihl přečíst 1 knihu za týden, ale 2, to teda nevím. Navzdory tomu jsme se s Curtisem za 2 dny odčourali do knihovny naší čtvrti. Reptali jsme, naříkali a cesta se nám zdála nekonečná. Ale maminka poručila a nás by ani nenapadlo neposlechnout. Proč? Vážili jsme si ji. Věděli jsme, že všechno, co říká, myslí vážně. A že pro nás volila tu nejlepší cestu a hlavně měli jsme ji rádi. Benny, když umíš číst, můžeš se naučit prakticky všechno, co chceš, opakovala si maminka. Dveře do světa jsou otevřené lidem, kteří jsou ochotni číst. A moji chlapci v životě uspějí, protože budou nejlepšími čtenáři ve škole. Já ještě k té mamince toho Bena. Ona uklízela, byla velice prostá, nevzdělaná. Tam jsme četli, že do 13 let chodila do školy, takže uklízela u různých bohatých lidí a kladla si otázku, jak to, že jsou tak bohatý, jak to dělají a co dělají jinak než my, že jsme chudí. Přece to není jenom v tom, že jsme se narodili do chudých poměrů. A ona zjistila, že skoro vůbec nekoukají na televizi a mají spoustu knížek doma. Tak proto tady těm klukům řekla, budete číst. Ještě tomu Benu Carsonovi, já jsem nedořekl to, že ten druhý člověk, ten Cecil Murphy, to je autor zhruba 40 knih, který mu pomáhal dalším osobnostem s jejich životopisama. Ale ten Ben Carson je velice zajímavá osobnost i z toho pohledu, že on při posledních prezidentských volbách ve Spojených státech byl republikánským protikandidátem. Byl to republikán tak jako Donald Trump, takže byl jedním z těch asi 6-7, kteří se dostali až do těch primárek, kde se vybíralo. Myslím, že byl asi 3. nebo 4. Jednu chvíli byl dokonce 2. Tak jsem si tak říkal, mohl by být prezidentem, protože to i
on je stejného vyznání jako já, je to adventista, je člen církve adventistů 7. dne, tak jsem mu fandil, ale jak si volič rozhodl jinak v Americe. Tak budu pokračovat v tom čtení. Ještě pořád jsme v dětství, tak potom budeme i v dospělosti. Většina spolužáků, kteří se mnou chodili do 5. a 6. třídy, přešla na druhý stupeň Wilsonovy školy jako já. Během těch dvou let se naše vztahy radikálně změnily. Ty též děti, které mě dříve považovali za hlupáka, se teď začínali na mě obracet s dotazy. Hele, Benny, jak bys řešil tenhle příklad? Radil jsem jim a samozřejmě mě to těšilo. Od té doby mě všichni respektovali. Bavilo mě dostávat dobré známky a znát víc, než se po mně požadovalo. Znovu školu navštěvovali převážně bílé děti, ale já i Kerty jsme patřili k nejlepším. To bylo poprvé, kdy jsem vynikal mezi bílými dětmi. Jsem rád, že mi můj tehdejší intelektuální růst pomohl poopravit názor na černé studenty a uvědomit si, že černoši nejsou v ničem méně cení. I za to mohu poděkovat mamince. V průběhu dětství a dospívání jsem od ní nikdy neslyšel. Bílí jsou takový nebo onací. Tato nevzdělaná žena, která se provdala ve 13 letech, dokázala uvažovat samostatně a dojít k závěru, že lidé jsou zkrátka lidé. Neměla rasové předsudky a netrpěla by je ani u nás. Curtis a já jsme se s rasismem setkali počátkem 60. let a na dlouhou dobu nás to poznamenalo. Zůstaly mi v paměti tři události, v níž hrály roli rasové předsudky. K té první došlo, když jsem nastoupil na Wilsonovu školu. Cestou do školy jsme s Curtisem naskakovali na kousek cesty do vlaku, který kolem projížděl. Ohromně nás to bavilo. Viděli jsme, že nemáme naskakovat za jízdy, ale uklidňoval jsem se tím, že naskakuji jen do vlaku, které jezdí pomalu. Ale bratr naskakoval do rychlíků, jakmile na přejezdu zpomalili. Záviděl jsem mu tu obratnost. Když se vlak přiblížil, hodil na plošinu jednoho z prvních vagonů svůj klarinet a čekal až na poslední vůz. Věděl, že přijde o klarinet, pokud se nedokáže dostat až dopředu. To se ale nikdy nestalo. Prožívali jsme nebezpečné dobrodružství. Vždycky, když jsme naskakovali do vlaku, se ve mně každý nerv chvěl zrušením. Museli jsme se udržet na tyči u dveří a zároveň nás nesměla spozorovat vlaková kontrola. Její zaměstnanci měli zajišťovat, aby nikdo nenaskakoval do vlaku na přejezdech. Nás nikdy nenachytali. Naše dobrodružství skončilo z úplně jiného důvodu. Jednou ráno se mnou Curtis nešel. Běžel jsem podél trati a v tom proti mně vyrazila skupina bílých chlapců o něco starší než já. Vypadali hrozivě a jeden z nich držel v ruce pořádnou hůl. Hele, ty malej negře, zůstal jsem stát. Měl jsem tak nahnáno, že jsem se neodvážil ani pípnout. Vždycky jsem byl hubený, musel jsem vypadat úplně bezbraně. A tak to také bylo. Ten kluk mě uhodil holí do ramene. Couvl jsem a nejistě čekal, co bude dál. Chlapci stáli proti mně a sprostě na mě pokřikovali. Srdce mi tlouklo až v krku a po těle mi stékaly pramínky potu. Díval jsem se na špičky bot a bál se tak, že jsem nebyl schopen ani něco říct, ani vzít nohy na ramena. Ty nevíš, že negři na Wilsonovu školu nepatří? Jestli tě tam ještě uvidíme, tak je po tobě, řekl jeden. Oči měl studené jako smrt. Rozumíš? Stále jsem se díval do země. Myslím, že jo, zamumlal jsem. Ptal jsem se tě, jestli jsi rozuměl negře. Zvýšil chlapec hlas. Zachvěl jsem se strachem. Snažil jsem se mluvit hlasitěji. Ano. Tak zdrhej a rychle. Příště si dávej bacha, abys nám nepřišel do cesty, jinak tě zabijem. Rozběhl jsem se, jak nejrychleji jsem mohl a zpomalil teprve na školním dvoře. Už nikdy jsem tou cestou nešel. Také jsem přestal naskakovat do vlaku a víckrát jsem už tu bandu neviděl. Mamince jsem o té příhodě neřekl, protože jsem se bál, aby nás okamžitě nevzala ze školy. Druhý ještě horší zážitek mě potkal v 9. třídě. Učitelský sbor v čele s ředitelem uděloval každý rok zvláštní ocenění nejlepším žákům 7., 8. a 9. třídy. Získal jsem je 7. třídě a Curtis, který chodil do 9. třídy, je dostal také. Ke konci 8. třídy už všichni víceméně akceptovali, že nejsem žádný hlupák. Toto ocenění jsem si vybojoval i příští rok.
Před celou školou mi jedna z vyučujících předala certifikát. Potom se postavila čelem ke shromážděným žákům. Musím vám něco sdělit, promluvila nezvykle ostrým hlasem. Potom vyčetla bílým žákům, že mi dovolili, aby byl lepší než oni. Nesnažíte se dostatečně, pokárala je. I když to neřekla přímo, dal jsem na srozuměnou, že černý student nesmí být první ve třídě, kde tvoří většinu bílí žáci. Učitelka mluvila a mě v hlavě vířila spousta myšlenek. Samozřejmě mě to ranilo. Poctivě jsem se učil, abych byl první. Určitě jsem se snažil víc než ostatní. A ona mnou opovrhovala, protože jsem měl jinou barvu pleti. Ta ženská je ale hloupá husa, pomyslel jsem si opovržlivě. A pak se ve mně zrodilo odhodlání. No počkej, já ti ukážu a těm ostatním taky. Nechápal jsem, proč o mě ta žena mluvila takovým způsobem. Sama mě učila z několika předmětů. Dokonce se mi zdálo, že mě má celkem ráda. Viděla velmi dobře, že jsem si poctivě zasloužil své známky, i to ocenění na konci roku. Tak proč říkala tak ponižující věci? Lidé jsou přece všichni stejní. Co pak jí to nikdy nedošlo? Může snad barva kůže za to, že někdo chytrý nebo hloupý? Hluboce se mě to dotklo. Měl jsem vztek, ale přesto jsem mlčel. Zůstal jsem klidně sedět, zatímco učitelka pokračovala v urážkách. Někteří moji bílí spolužáci se na mě občas letmo podívali a znechuceně obrátili oči sloup, jako by chtěli říct, to je ale pitomá, co? Mnozí z těch, kdo se mi před 3 lety posmívali, se postupem času stali mými kamarády. Mohl jsem vyčíst výrazu tváře, jak jen trapně. Měli to naši učitelce za zlé. Ani o této události jsem se mamince nezmínil. Věděl jsem, že by to bylo k ničemu, jedně by jí to ranilo. Každá hemisferektomie sebou nese příběh jednoho pacienta. Nejsem odborný, nevím, co to je, to slovo, zřejmě nějaká operace mozku. Vzpomínám si například na 13-letou Denisu Bakalovou z Nového Mexika. Přišla k nám ve stádiu, kdy jeden záchvat střídal druhý. Nedokázala kvůli nepřetržitým křečím už sama ani dýchat bez pomoci respirátoru. Dokonce, aby se neudusila, musela podstoupit tracheotomii, chirurgické otevření průdušek. Ochrnula na jednu stranu a už řadu měsíců nepromluvila. Přitom ještě před několika málo lety všichni Denisu považovali za úplně zdravé dítě. Rodiče ji nechali vyšetřit snad ve všech zdravotnických zařízeních v Novém Mexiku. Pak se rozjeli i do jiných států. Odborníci došli k závěru, že záchvaty přicházejí z té části mozku, která řídí řeč a koordinaci pohybu. Nemůžeme pro ně nic udělat, zněl konečný verdikt. Ta slova se mohla stát pro Denisu osudnými. Nebyt přítelkyně Bakalových, která se dočetla o Marandě Francisové, i hned zatelefonovala Denisiným rodičům. Matka zápětí kontaktovala Hopkinsovu kliniku. Přivezte nám Denisu, podíváme se na ní. Transport dívky napojené na dýchací přístroje nebyla hračka, ale rodiče to zvládli. Poté, co jsme Denisu podrobili vyšetření, v nemocnici propukl spor o smysluplnost hemisferektomie v Denisině případě. Několik neurologů zastávalo názor, že podniknout zákrok za těchto podmínek je čiré bláznovství. Podpořili svůj nesouhlas několika prázdnými argumenty. Dívka byla podle nich na zákrok příliš stará. Navíc záchvaty vznikaly v těch částech mozku, které by bylo neúměrně riskantní operovat. A pacientka se vlivem permanentních záchvatů nacházela v kritickém stavu. K tomu všemu se přidaly i plicní komplikace. Jeden z odpůrců operace předpovídal, že nám zemře přímo na operačním stole, ne na následek zákroku, ale kvůli celkově velmi špatnému zdravotnímu stavu. Ten dotyčný neměl v úmyslu nám působit potíže. Jen zřetelně vyjádřil své přesvědčení, protože nezůstal k osudu dívenky lhostejný. Freeman, Winning a já jsme byli opačného názoru. Všichni tři jsme se podíleli na předchozích hemisferektomiích, mohli jsme tedy vycházet ze zkušeností a lépe zvážit pro a proti. Nepodrobili se Denisa operaci, brzy zemře, o tom nikdo nepochyboval. Ale navzdory zhoršujícímu se zdravotnímu stavu jsem si stále ještě troufil předpokládat, že snese zátěž spojenou s operací. A navíc o kandidátech operace rozhodují ti, kdo ji vedou. Diskutovali jsme s naším oponentem tuto zážitost ještě mnohokrát. Poukazovali na zkušenosti z jiných případů. Zorganizovali jsme pracovní poradu pro všechny lékaře,
kteří byli na operaci zainteresováni. Shromáždili jsme veškerá data svědčící pro zákrok, ale i tak jsme operaci odložili kvůli přetrvávajícím rozporům. Měli jsme sice právo o ní rozhodnout sami, ale za těchto okolností jsme zvolili opatrnější postup. Zmíněný neurolog zašel dokonce tak daleko, že napsal o této zážitosti dopis přednostovi neurochirurgie a řediteli nemocnice. Vyjádřil v něm přesvědčení, že vedení nemocnice by na tento zákrok nemělo přistoupit. Dnes jen případ vyvolal obrovskou vlnu negativních emocí, ale zřejmě to bylo nevyhnutelné. Při řešení závažných otázek lze jen těžko vyloučit vlastní pocity. Věřím, že kolega neurochirurg měl na mysli zájem nemocnice neohrozit pověst týmu Hopkinsovy kliniky tím, že by se vrhl do nesmyslného dobrodružství. A proto jsem si jeho protesty nebral osobně. Stál jsem stranou epicentra celého konfliktu, zatímco ostatní členové týmu a ti, kdo podporovali operativní zákrok, se vrhali do vášnivých diskuzí. Ani protiargumenty našeho oponenta nás tři nezvyklali v přesvědčení, že Denise zbývá jediná naděje operace. Zodpovědní činitelé nám zákrok nezakázali, ponechali to na našem rozhodnutí. Přesto jsme jej stále odkládali. Situace se totiž vyhrotila. Takže kdybychom jednali samolibě, rozpory by se vyostřily a rozvrátily chod oddělení. Několik dnů jsem prosil Pána Boha, aby nám pomohl ten problém vyřešit. Přemýšlel jsem o něm cestou do práce i z práce. Předkával jsem jej Bohu během denní služby i před spaním, když jsem klečel u postele. Stále se nic nedělo. Pak se problém najednou vyřešil sám od sebe. Náš kolega z neurologie odjel do zahraničí na 5-denní konferenci. Během jeho nepřítomnosti bylo rozhodnuto o operaci. Stejně jako jiným rodičům předestřel jsem i paní Bakalové Denisiny šance. Pokud se o nic nepokusíme, vaše dcera zemře. Když budeme operovat, může zemřít rovněž, ale je to její poslední naděje. Operace jí dává alespoň možnost se s tím poprat, z něho stanovisko matky. S rodiči jsme mohli celou dobu mluvit otevřeně, znali totiž všechna rizika. Denisa prodělala už tolik záchvatů a její stav se zhoršil tak rychle, že se přípravy na zákrok proměnily v boj s časem. Denisa se probrala po operaci až za 7 dní a bez jediného záchvatu. Těsně před návratem domů už dokonce začínala znovu mluvit. Za několik dalších týdnů se vrátila do školy a její zdravotní stav se od té doby stále zlepšoval. Nezazývám kolegovi, který vyvolal třenice na oddělení, jeho postup. On skutečně došel k názoru, že operace nepřipadá v úvahu a svou intervencí sledoval prospěch pacienta i zájmy instituce. Denisin případ mě poučil hned dvakrát. Za prvé, Bůh nedovolí, abych se dostal do neřešitelné situace. Za druhé, pokud v rámci plnění pracovních povinností správně odhadneme rozsah svých schopností, rozumíme problematice a stanovíme reálný cíl, pak na výhradách ostatních nesejde, i kdyby byly vyřčeny známou a vlivnou osobností. Tedy jsem netušil, že v následujících měsících budu provádět další operace, které vyvolají ještě rozporuplnější reakce. Dnes tomu rozumím tak, že sporem o Denisin případ mě Pán Bůh připravoval na další etapu práce. Lékař vypnul světlo na diagnostické tužce a odešel od postýlky Valentiny. Nemyslíte, že už bychom to s tou malou měli zdát? Zeptal se s pohledem upřeným na 4letou holčičku. Stal se to v pondělí ráno při vizitě. Když jsem přišel k Valentině, lékař, který měl právě službu, mi nahlásil. Zůstaly reakce zornic, což znamenalo, že oči dosud reagují na světlo. Světlo obrácené do očí to také informovalo o tlaku mozku. Lékaři Valentinu uvedli pomocí barbiturátu do komatu, napojili na respirátor, ale tlak mozku snížit nedokázali. Malá Valentina, jako už mnoho dětí před ní, běhla pod kola projíždějícího nákladního auta. Strávila víkend na jednotce intenzivní péče bez vědomí, napojená na monitory. Krevní tlak stále klesal a slábilo i těch několik málo funkcí, které si organismus uchoval, jako jsou pohyby a reflexní reakce. Než jsem kolegovi odpověděl, sklonil jsem se nad Valentino a nadzvedl jí víčka. Zornice byly rozšířené a nehybné. Vy jste, tuším, tvrdil, že zornice reagují, ne? Ano, opravdu, alespoň ještě, než jste přišel. Chcete mi říct, že změna nastala právě teď, že se jí před chvílí rozšířily zornice? Ano, zřejmě ano. Pohotovost 4+, zavedl jsem okamžitě. Hned ji převezte na sál. Obrátil jsem se na sestru vedle sebe.
Informujte operační sál, jdeme tam. Pohotovost 4 plus zavolala sestra do chodby, ještě hlasitěji než já, a rozběhla se na operační sál. K nejvyššímu stupni pohotovosti 4 plus nedochází často, ale pokud se tak stane, zmobilizuje se v jednom okamžiku celá nemocnice. Personál na operačním sále zatím spěšně konal poslední přípravy k zákroku. Dva lékaři popadli postel s Valentinou a rychleji vezli na sál. Plánovaná operace jiného pacienta naštěstí ještě nezačala a to nám ušetřilo komplikace. Cestou na sál jsem narazil na jednoho z nejzkušenějších neurochirurgů, muže, jehož práce na úrazovém oddělení jsem si nesmírně vážil. Zatímco tým dokončoval poslední přípravy, ještě jsem mu v rychlosti objasnil, co se přihodilo a co hodlám podniknout. Nedělejte to, doporučil mi při odchodu, jenom ztrácíte čas. Jeho reakce mě zaskočila, ale neměl jsem čas se nad tím pozastavovat. Valentina ještě žije. Existuje tedy šance, i když minimální, že ji zachráníme. V každém případě budeme operovat. Valentina ležela na stole, přikrytá bledě zeleným prostěradlem. Během chvíle mi sestry a anesteziolog dali signál k započetí operace. Prováděl jsem kraniotomii. Otevřel jsem lebku, odklopil čelní část a odložili prozatím do sterilního roztoku. Pak jsem rozevřel tvrdou plenu mozkovou. Mezi oběma hemisférami se nalézá mozkový kmen. Podařilo se mi ji rozdělit, takže hemisféry teď spolu mohly lépe komunikovat a navzájem si regulovat tlak mozku. K uzavření rány jsem použil tvrdou plenu mozkovou, kterou jsme předtím odoperovali jinému pacientovi. Umístil jsem ji tak, aby vydržela pozdější tlak mozku, který oteče a zvětší svůj objem. Když se mi to podařilo, pevně jsem ránu na hlavě sešil. Operace trvala asi 2 hodiny. I v následujících dnech Valentina zůstala bez vědomí. Je bolestné pozorovat rodiče, jak sedí u dítěte v kómatu. Bylo mi jich líto, ale mohl jsem jim poskytnout pouze naději na dcerčino uzdravení, ne slib. Jednou ráno jsem se zastavil u její postele a zjistil, že zornice jeví zřetelné známky života. Hlavou mi proběhla myšlenka. Možná se konečně začíná něco dít. Za 2 dny jsme zpozorovali první pohyby. Valentina občas natáhla nohy nebo se pohnula na posteli, jako by hledala pohodlnější polohu. Po týdnu se zotavila natolik, že začala reagovat na podněty. Když už bylo jisté, že je to na dobré cestě, vzali jsme ji znovu na operační sál a vrátili na místo odebranou část lebky. Po 6 týdnech se z Valentiny opět stalo normální 4leté děčátko. Milé, živé a zvídavé.